V roce 1935 Hitler zavedl všeobecnou branou povinnost. Politický nátlak vedl k usměrňování vývoje a výroby. A vybudoval jednu z nejlepších armád na světě. Armády a sbory byly buď pancéřové nebo armádní. Válka však skončila její totální porážkou. Německo mělo jen velmi omezený potenciál na dlouhou válku. Německá armáda ve středu ve 20 hodin na CS History.